opravují starodávný dům. Střední škola lákala žáky a učili se izraelské tance. Je za námi další týden a leden je připraven předat pomyslně vládu únoru. Také v tomto čase pro vás vysíláme zprávy z Bohumína. Vítejte! Ve Starém Bohumíně mu mnozí neřeknou jinak než hotel Scholz nebo myslivna. Objekt, jehož první část existovala už v roce 1830, patří k historii městské části. Ještě před několika lety chátral a uvažovalo se dokonce i o jeho demolici. Dnes to již neplatí. Soukromý investor jej opravuje. Nově se v objektu historie odvážně potká se soudobou architekturou. Společně s přilehlým zámeckým parkem svého času patřil k architektonickým skvostům historického jádra Starého Bohumína, jenže pak hostinec a dříve hotel schátral. Před pár lety se dostal do rukou Marka Nogi. Připravil projekt, absolvoval náročná jednání s památkáři a bankami. Dnes naplno staví i v zimě a proměna je to velmi zásadní. Myslím si, že docela radikální, protože od podélné osy baráku směrem dopředu vlastně k uliční frontě to bude podle nejstarší dochovalé fotografie z roku 1902 a od podélné osy baráku směrem dozadu je to v podstatě moderní architektura. Co zůstane vlastně původní nebo k čemu se budete snažit přiblížit z těch starých fotografií? Je to v podstatě tvar té nemovitosti jako takové, fasáda, která je, myslím si, docela nádherná podle té fotografie z roku 1902. Členění oken, okna jako takové, samozřejmě zbarvení toho objektu jako takového, tak aby jsme co nejvěrněji napodobili objekt tady tenhle z té historické hodnoty. Dům byl celkově ve velmi špatném stavu, jeho historický ráz vzal za své při opravách v 60. letech. Například základy museli stavaři kompletně zrekonstruovat. Pomocí nejmodernějších technologií je vlastně postavili centimetr po centimetru úplně znovu. Z bohaté historie domu se podaří zachránit jen minimum, přesto velmi cenné. Co se týká tady tenhle z té klemby, tak v podstatě omítky budou pouze na stěnách. Klemba jako taková zůstane odkrytá a pohledová, kde v podstatě se vyretušují pouze praskliny, kvůli hygieny se naimpregnují. Tady v podstatě vidíme původní komínové těleso, které v podstatě tady z téhle strany sloužilo pro služebnictvo, které vlastně z té strany přikládalo a z druhé strany vlastně šlechta se hřála, tak aby šlechta nebyla v kontaktu se služebnictvem. Historie se v tomto případě odvážně protne se současností. Zatímco zepředu bude dům vypadat jako před více než 100 lety, ujdete pár kroků a ocitnete se v jiném světě. Vzadu vzniká přístavba vytvořená z dřeva, skla a kovu. Dynamicky a moderně bude zařízen také interiér. Vznikne tak trochu tančící dům. Autor projektu je optimista a tvrdí, že staré a nové může jít dohromady. Určitě skloubit půjde. V podstatě podařilo se to na podobném projektu, jako je třeba nádraží Svínov, kde v podstatě myslím si, že se to podařilo. Máme rozděleno na 3 třetiny, je to v podstatě polifunkční objekt, to znamená 1/3 nebytové prostory, 1/3 kancelářské prostory, 1/3 prostory určené k bydlení. Stavba probíhá tak, aby vytvořené prostory plně vyhovovaly již smluveným nájemcům. Termín dokončení je poměrně šibeniční. Práce musí být hotovy letos na přelomu května a června. Náklady jdou do milionů korun. Stále stejné a přitom jiné. Tak takové byly letošní zápisy do prvních tříd v Bohumíně. Kvůli rovnoměrnému rozdělení dětí a uplatnění pravidla spádovosti nově proběhly v jednom společném termínu na všech školách. Bylo to vůbec poprvé. Na budoucí prvňáčky jste mohli ve velkém narazit o posledním lednovém čtvrtku a pátku. Základní škola na třídě Edvarda Beneše svůj zápis situovala tradičně do elokovaného pracoviště v Hravého Beníku. Pospíšila se sem například 6letá Klárka, přišla mezi prvními. Doplnění zápisových úkolů se dala s nadšením. Věděla si rady jak s koloběžkou, tak třeba s pastelkami. Ne, dělal jsi to. To chce taky potlesk. Já jsem se to učila v tělecvičně, takže jsem cvičila nebo něco dělala. A teď děláš co? Teď si vybarvuji omalvánku. A co na tom obrázku máš? Pověz. Šelvičku. A jakou budu mít barvu? Hnědou a černou. Starší dcera, pokud se jako připravuje do školy nebo něco, tak ta je s ní, takže vlastně spolu nějak to takhle probírají, takže u ní se učí třeba nějaké písmenka a takové ty věci, takže vlastně na ty věci vlastně je připravená. No. Měla trochu třeba obavy z něčeho? Aby nedostala pětku. Pětka je hrozná známka. Děti prošly při zápisu 5 stanovišti. Díky nim se ocitly v tělocvičně i ve třídách. Tady se měli budoucí prvňáčci například rozhodnout, co se dají do aktovky. Také zelenina si při zápisu zahrála. S pomocí luštěnin školáci čekatelé počítali. V podstatě jsme zápis rozdělili na několik oblastí. Oblast zručnosti, dovednosti, vědomostní oblast. Všude v těch třídách děti mají připravené drobné úkoly, základní úkoly, které by měly děti kolem těch 6 let zvládnout a v podstatě každý učitel, který má nějakou praxi, je odborník a měl by poznat, jestli dítě je zralé nastoupit do první třídy podle těchto úkolů. Může o tom napovědět třeba i obyčejná mašlička? Tak mašlička je oblíbený úkol, dáváme ho dětem po každé u zápisu a nutno říct, že děti málo kdy zvládají mašličku uvázat, když jdou do první třídy. V Bohumíně funguje 8 městských a 2 soukromé mateřské školy. V Pudlově také přípravná třída. K zápisům v nich v letošním roce zamířilo přibližně 195 dětí. Školy v okrajových částech připravují zpravidla jednu třídu prvňáčků, případně sloučené malotřídky. V centru města školy otevřou vždy po 2 třídách. Tak letos máme v plánu připravit a otevřít 2 třídy. Každá třída by měla mít přibližně 20 až 25 dětí. Všechno se bude odvíjet od toho, kolik dětí k zápisu přijde. Jinak kapacita školy je naplněná tak z 60 až 70% a trend je takový, že dětí rok od roku ubývá. Kolik dětí nakonec v bohumínských školách skutečně usedne v září do lavic, bude zřejmé až v dalších měsících. Rodiče totiž mohou požádat pedagogicko-psychologickou poradnu o odklad docházky. V letošním školním roce máme v Bohumíně 184 prvňáčků. A školství ještě jednou. Žáci 5. a 9. tříd začínají přemýšlet o svých dalších studijních krocích. Střední školy je jak jinak lákají do svých řad. Gymnázium otevře jednu třídu pro 30 žáků 4letého a stejně početnou třídu pro 8leté studium. O nové posily do prvních ročníků usiluje také místní střední škola. Letos na to šla velmi originálně. Nalákat žáky 9. tříd není jednoduché. Střední škola se letos rozhodla využít k tomu maximálně své přednosti, tedy ukázat praktickou část svých oborů. Uspořádala den otevřených dveří a budoucí studenty zavedla třeba do cvičné kuchyně, ještě zástěru a teď už zamířit k vaření. A jaké je zadání? Upéct pizzu, co jsme jim připravili těsto a ingredience k tomu, no a krajní cibule a potom ještě palačinky budou dělat. Tak dneska se mi to líbilo a ohromilo mě to, takže asi půjdu na kuchař-číšník. A čím tě právě ten obor zaujal? No, tou pizzou. Původně jsem myslel na to na lékaře, ale jsem se rozhodl, že možná na to kuchaře půjdu. A proč právě na kuchaře? Protože se mi to líbí, no. Budoucí číšníci zvládali rovněž překážkovou dráhu stát sem na čas. To zájemci o profesi kadeřnice a kadeřníka skončili jak jinak než u vlasů. Měli například 20 minut na to, aby vytvořili stylové copánky. Adeptům o studium propůjčili své lokny studentky 2. ročníku. Sledovali jsme s tím samozřejmě hlavně zájem o řemeslné a službové obory, o to, aby si žáci na vlastní kůži vyzkoušeli, co vlastně v budoucnu by mohli dělat, co by je bavilo, aby se podívali, jak to ve škole vypadá a jaké podmínky pro odborný výcvik máme. Určitě to, co vidí, slyší a osahají si, je pro ně daleko zajímavější, než když slyší pouze výklad vyučujícího nebo výchovného poradce. Kluci vzali pro změnu za vděk podívat se do zákulisí dílen školy v areálu železáren a drátoven. Zavítali jak do zázemí automechaniků, tak nově vzniklého oboru mechanik elektrotechnik. Tady jsme pro kluky připravili takovou malou ukázku, kde si můžou zapájet nějaké součástky do plošných spojů. To znamená, seznámí se spáječkou, s cínem, s elektronickými součástkami a můžou si vyzkoušet, jaké to je pájet součástky do plošných spojů. Bude jim to fungovat, je to generátor pravouhlého signálu, takže když tam připojí ledku, diodu, tak jim to bude blikat. Já jsem si vyzkoušel od pájek, potom různé kleště, nejrůznější součástky, diody. Zabralo mi to pár minut a asi na tom bylo nejtěžší to pájení. Učitelé nám tu pomohli a no, bylo to fajn. Žáci si mohou obecně podat až 3 přihlášky ke středoškolskému studiu. Termín je pro všechny školy stejný, do 15. března včetně. V letošním školním roce, nebo lépe řečeno pro příští školní rok, nabízíme 5 studijních oborů podle klasické nabídky, jako bylo vždycky, zakončených maturitní zkouškou, 7 tříletých učebních oborů zakončených výučním listem a 1 nově koncipovaný dvouletý učební obor, kde na konci získají taky uchazeči výuční list. Střední škola nepořádá žádné přijímací zkoušky či testy. K přijetí uchazeče ke studiu postačí pouze podání přihlášky a prospěch žáka v posledních 2 letech základní školy. 7 vzrostlých topolů padlo počátkem týdne na sídlišti v ulici ČSA. Dřeviny byly podle zahradníků na konci své životnosti. Ta se u topolů pohybuje kolem 50 let. Ze stromů odpadávaly suché i živé větve, které ohrožovaly okolí. Blízko nich je frekventovaný chodník. Pouze radikální ořezy a zkácení nejhorších kusů by podle zahradníků situaci nevyřešilo. Topoly totiž odolávají porivům větru jako skupina a lámání větví by tak bylo ještě intenzivnější. Pokácené stromy nahradí zřejmě už na nové. Půjde o 2 platany, které dorůstají až 40 metrů a 3 menší kvetoucí sakury. 30 představitelů Sokola z celého Moravskoslezského kraje se sjela do Bohumína. Jednali tady o přípravách všesokolského sletu v roce 2012. Stylově pro něj vznikl tucet skladeb a zástupci Beskycké župy je viděli poprvé právě u nás. Ve městě se do nácviku zapojí 2 jednoty, v Novém Bohumíně muži a v Záblatí ženy. Od podzimu budou studovat skladby Chlapáci 3 a Česká svita. Sokolové hledají zájemce o cvičení. Hlaste se už teď na uvedených telefonních číslech. Tělocvičné jednoty ve městě osloví také základní a mateřské školy i rodinná centra. Náčelníci skupin začnou skladby nacvičovat na jaře. Staré autolékárničky čekala cesta z Bohumína do Lipníku nad Bečvou. O jejich transport se postarali lidé z občanského sdružení Mariška ve čtvrtek 27. ledna. V Novém a Starém Bohumíně se zhruba za 1,5 měsíce sešlo dohromady na 800 starých autolékárniček. Jejichž obsah neodpovídá nejnovějším předpisům. Expirační doba však ještě nevypršela a tak mohou pomoci Africe. Z Bohumína je Mariška převezla do centrály sbírky v Lipníku nad Bečvou, kde počet lékárniček odhadují na 8 000 kusů. V únoru zamíří do Prahy a díky organizaci ADRA pak na černý kontinent. Dopraví je do nemocnice v africké Kenii. Vytvořit dětem program třeba na víkend nemusí být snadné. Malé čipery je potřeba zaujmout, nejlépe pobavit a když si přitom ještě rozšíří své obzory a představivost, je to úplně nejlepší. Nebývá zvykem, aby v tomto směru pomáhalo kino. V Bohumíně tomu tak ale je. Každou neděli nabízí speciální program věnovaný právě našim nejmenším. Je dopoledne krátce před 10. hodinou, když malí diváci stoupají po schodech do kinosálu. U dveří se nenechají zahanbit a jako dospělí osobně předají vstupenku uvaděčce. A pak už si jen vybrat to správné místo, usadit se a můžeme začít. Dnes je na programu činoherně loutková pohádka Honza neboj sa. Au! Ty budeš má večeře! Červená karkule! Při plánování kulturních akcí myslíme i na naše nejmladší diváky. Každou neděli máme pro ně připravené filmové představení a také jednu neděli v měsíci divadlo. Mají připravená představení jak třeba činoherní, tak loutková nebo muzikálová. Divadelní představení jsou vhodná pro děti od těch 3 let do těch 8 let. O lednové představení se v Bohumíně postaralo plzeňské divadýlko Kuba. Sehrálo příběh o Honzovi, který se ničeho nebál, jenže strach je věc přirozená a tak se hrdina vydává do světa, aby se tam bát naučil. Už jsme byli párkrát na nějakém divadelním představení a moc se nám to jako líbilo a přivítali jsme to, že to jezdí do Bohumína. I to těšínské, myslím, nebo to bylo nějaké, ne? Myslím, a vždycky to bylo pěkné. Myslím, že je to výborná myšlenka a jsem moc ráda, že máme místo, máme kam jít v neděli nebo v sobotu, protože sedět jenom doma to je, a zvlášť v zimě, to nic příjemného není. Nedělní pohádková a filmová dopoledne pro děti probíhají po celý školní rok. Pauzu mají pouze o letních prázdninách. Na představení dochází pravidelně v průměru 50 malých i velkých diváků. V měsíci březnu jsme pozvali divadelko Tramtárie z Olomouce, kteří přijedou s pohádkou o Pračlovíčkovi. V měsíci dubnu k nám přijede divadelko Kuba z Havlíčkova Brodu s velikonoční pohádkou a v měsíci květnu máme naplánovanou divadelko z Andělské hory. Začátky všech představení, včetně těch filmových, jsou vždy v 10 hodin dopoledne. Nejbližší divadelní představení proběhne v neděli 13. února. Divadelko Zlatý klíč přijede do Bohumína s koláží příběhů, jak šel Honza do pohádky. A mám vás, strašidílka. Je spousta národů, které mají své originální tance. V Česku je to například polka. Lidé, kteří se o předposledním lednovém pátku vydali do salonu Mariška, se tanečně přenesli do daleké Izraele. To proto, aby se naučili základní kroky jeho lidových tanců. Workshop připravil místní farní sbor Slezské církve evangelické a sdružení Mariška. Za rytmickou hudbou dorazilo z Bohumína i sousedních polských Křiženovic asi 15 tanečníků. Večer vedla Eliška Šikulová z Třince, která si lidové tance z Blízkého východu zamilovala. začala s nimi před 3,5 lety. Učí se je na seminářích od rodilých Izraelců. Tak možná si to můžeme trošku představit jako řecké tance. Jsou to tance v kruhu většinou převážně. Asi 80% těch tanců je právě v kruhu, pak jsou nějaké párové a nějaké řadové tance, ale to jsou hlavně ty moderní. Ale většinou se ti lidi právě tančí v kruhu a je to taková společnost lidí, která tančí se při různých oslavách, při svatbách a tak dále. Zapojuje se určitě celé tělo, ruce i nohy. Má to, že ten tanec je v podstatě výrazový, takže on ukazuje těmi rukami a nohami, pohyby těch rukou a nohou vlastně ukazuje ten význam toho tance většinou. Takže ale není to zase tak náročné, že by to nezvládl třeba člověk 60letý a tak dále, protože na těch tancích, když se potom vidíte, tak tam tančí celé generace, takže tam tančí od malých dětí, od 7letých dětí až po lidí, kteří jsou třeba 70letí a není to problém. V izraelských lidových tancích se pojí historie, současnost i poselství národa, včetně jeho zkušeností. Prolínají se v nich prvky z různých zemí. Souvisí to s dobrovolným i nuceným putováním židovského národa po celém světě. Na severní Moravu se izraelské tance dostaly organizovaně díky zpěvu. Ve sboru, který se věnuje hebrejským písním a spolupracoval s Izraelem, se nápad zrodil. A právě jedna z těch členek pobývala určitou dobu v Izraeli a tam se seznámila s těmito tanci a potom následně taky přenesla některé tady k nám. A pak jsme se dostali přímo na seminář, který probíhá každoročně v Čechách. No a to byla pro nás taková vstupní brána pro další pokračování. To byl velmi silný impuls pro to, abychom něco začali dělat tady na Slezsku. Za ty 2,5 roku, co tady působíme, tak jsme zahájili 4 kurzy, co běží každým půl rokem, se začínají a v každém tom kurzu je kolem 20 členek. Hlavní zázemí kurzu izraelských lidových tanců je v našem regionu v Třinci. Probíhají tam pod záštitou Slezské církve evangelické. Tanečnice už vystupovaly například v Polsku a na mezinárodních akcích spjatých s Izraelem. Naučit se všechny tance je skoro nemožné. Těch tanců je 2000 prozatím a stále každým rokem přibývají skoro desítky nebo stovky nových tanců. Takže naučit se všechny je velmi, velmi složité a vyžaduje to třeba 40 a více let. Ti učitelé potom už se dosahují těch znalostí, těch několika tisíců těch tanců. Ale ti, kteří to tančí jen tak pro zábavu a takhle, tak se naučí těch pár základních a pak hlavně sledují toho instruktora, jak on to tančí a podle něho to zkoušejí. Pokud bude o izraelské tance další zájem, plánuje Slezská církev uspořádat na jaře druhý díl workshopu a tanci se bude věnovat i Mariška, a to v květnu a červnu. Ve spolupráci s Poláky připravuje cyklus hudby, tanců i artistického umění. Družstvo oddílu kuželek TJ Sokol Bohumín patří k nejlepším týmům letošního ročníku Moravskoslezského přeboru. V uplynulých dnech začala jeho druhá polovina a naši hráči jsou v trojici nejlepších. Na post vítěze už to s ohledem na průběžnou tabulku asi nevyjde. Do bojů o druhé místo ale výrazně promlouvají. Regionální přebor vede Unie Hlubina, která je z 25 body favoritem letošního ročníku. Její postavení už prakticky nemůže nikdo ohrozit. A tak se bojuje o pomyslné stříbro a bronz. O cenné body v sobotu 22. ledna usiloval ryze pánský B tým bohumínského Sokola v červených dresech. A proti němu se postavili hráči B týmu Minervy Opava. Tak oni jsou výborní na domácích hřištích, kde ještě neprohráli na domácí kuželňáko. A ten venek, ten už je, u každého soupeře je, dalo by se říct, horší, a ta bohumínská kuželna tady je dost těžká a soupeři tady už jedou s tím, že to budou mít těžké, že tu něco málo nahrajou, ale nemají na to, aby třeba nás poražili. Připravovali jste se nějak speciálně na to Opavu, nebo má Bohumín nějaký fígl na své soupeře? Ne, no, žádný fígl tady není a speciální příprava tady taky není. Tady každý individuálně trénuje to, co mu vyhovuje, nebo to, co mu nejde, tak zkusí si zahrát na tréninku a nejde se speciálně připravovat na nikoho, protože tady domácí družstvo nasazuje první hráče a soupeř se podle toho chová, nasadí si hráče, když ví, kteří hrajou, nehrajou, tak podle toho si zase soupeř nasazuje třeba to lepšího na slabšího, nebo opačně lepšího na to lepšího, aby něco urval, nějaké body. V prvních dvou třetinách zápasu byli domácí jednoznačně lepší. První dvojice nahrála o 100 kuželek více než soupeř a to Bohumínu pomohlo v závěru. Poslední třetinu totiž naši prohráli, i když to bylo velmi těsné. Nic to však nezměnilo na skutečnosti, že Bohumín nad Minervou Opava vyhrál o 93 kuželek. Výsledek zní Bohumín 2542, Opava 2449. A jak B družstvo průběžně hodnotí sezónu? No, nebyla zrovna nejlepší. Některé zápasy, které jsme prohráli, byly zbytečně prohrány, ale jinak, jak se říká, nebylo to nejhorší. No, cíl Bčka pro letošní sezonu je skončit co nejvýše, to značí aspoň to druhé místo, když už na to první už se těžko dostaneme, jak říkám, to druhé místo by bylo perfektní. Po 16. kole má B družstvo na svém kontě 20 bodů. V 13členné tabulce si upevnilo pozici na druhém místě. Nad Opavou, která je mu v patách, má díky výhře 2 body náskok. Další domácí zápas Bčko se hraje v sobotu 12. února. Mysleme na zvířátka žijící ve volné přírodě. Takové je téma výtvarné dílničky pro nejmenší ve čtvrtek 3. února v kině K3. Společně s rodinným centrem Sluně vás zve od 9:30 dopoledne k tvorbě zvonečků s krmením pro ptáčky. Základní umělecká škola žije takzvanými předváděčkami. První z nich je na programu ve čtvrtek 3. února od 15 hodin. V divadelním sále se představí skupina B literárně dramatického oboru. Přijďte podpořit bohumínské hráče kulečníku. Další prvoligové utkání mají na programu ve své herně na náměstí Budoucnosti v sobotu 5. února. Od 11 hodin budou hrát se Žarošicemi. Tenisté pozor, Bohumínská tenisová liga se připravuje na jubilejní 15. ročník. Přihlaste se v předstihu. Pořadatelé přihlášky přijímají už nyní, nejpozději však do 31. března. Informace získáte na uvedeném telefonním čísle. A k pozvánkám přidávám ještě ty televizní. Zvu vás k prolistování novým číslem Oka a k lednovému vydání soutěžního magazínu Kdo ví, odpoví. Dnes s Lucí Balcarovou. To vše už za chvíli. S přáním příjemného zbytku dnes se s vámi loučím. Těším se opět příště, na viděnou.